si budu muset jít, co? Jo. They're keeping the president locked up in maximum security. We'll mark the entrance for you. Jen by si všiml té mrtvoly, si myslím, takže já ho zkusím. Aha. Ten by si podle mě té mrtvoly všiml, takže raději takhle. Myslím toho snajpera, co je v té věži. Takže raději takto. Sanava bitch! No jako když... Když se otevřel ty dveře, tak on si to všimne. No uvidíme. Zatím to necháme takhle. Teda, že bych sejmul toho snajpera nějak. Potichu. To znamená... Že nejlépe, že bych za ním vylezel a udělal ťuk. Což se mi hádám nepovede. Ne. Fuck. Nenápadnej, tyjo. V některých chvílích. Když zase jsem neviditelný de facto, takže je dost dobře možný, že by to takhle prošlo i v reálu. Zkusíme. Jo, takže jdeme dál. Je to tak? Jo. Mhm. To teď jako. Ten si mě podle mýho všimne, i kdybych se tam plazil. Hledám zkusit počkat, jestli nepůjde jinam. Nepůjde pryč. Běž někam, ksichte. Šuby, padni. Hm. To teď teda nevím. Nějak stealth kill? Bylo těsný docela. Overlord Hunter, they've got some kind of retinal scanner on the door. Can you hack it? Negative. But maybe I can get a friend to open it for me. Copy that. Be careful, you're on a nice edge down there. Roger that. No tak tohle, ne? Ne, musí být asi živej, předpokládám. Hm, musí být živej. Škoda.
To je kde zatraceně? Tam bych měl být... Wow. Tak tohle bych mohl chytnout, ne? Logicky. Minimálně se na to aspoň pokusit. A zřejmě ne, no. Ale jako logicky by to mělo jít. Tudy? Aha, tudy. Řez. A výstřel, bum! Spokojně, pane. Сейчас мы просто прогуляемся. Ты ведь неплохой парень. Просто выполняешь приказы. Не хочется убивать себя за это. Завтра утром проснешься и поймешь, что поступил правильно. Это надолго. Так сразу и не скажешь, когда... А господин Джон не забил. Это позитивнее. Tak mimochodem, kde vzal tu pistolku? I am in. A nebylo by lepší ho třeba někam aspoň... Aha, on tam není, on prostě se smízal. Oh, shit. Tak jo, takže 12 kilů, bez přebíjení. Takže bych mohl, když už tady takhle stojí, tak bych mohl... No je sejmout bez toho. Jakoby jedním nábojem. Abych to měl skrku oboj. Zkusíme. A to si nevíde. Skvělý. Mimochodem přebyl jsem. Takže restart. Ups. Já jsem se úplně automaticky přebyl. A navíc to moc nevyšlo, ještě věděli o mě, takže... Myslím ti dva, takže... Takže to nebylo OK. Cože? Ježíši Kristova noho. To snad ne. Tak to se omlouvám, to jsem nečekal toto. Takový klas, to mě ale s temnou ta hra vyjebala docela dost drsně. Fakt jo, teda. Zkusím aspoň splnit tu další challenge. Protože když se pojáte, tak tu už mám, tu hands on. Je to tak? Jo. To zkusím. Kolik jsou tam? Dva? Nehlavně Jirko, nepřebíjej. Vykašli se na mačkání X-ka. X-ko pro tebe v tuto chvíli neexistuje.
Cože? To by bylo divný. Ještě 7. Overlord Hunter. They've got some kind of retinal scanner on the door. Can you hack it? Can you fuck it? What? Can you fuck it? No. Roger that. Furt mě to láká přebít, řeknu vám. Furt. Můžu to přeskočit? Nemůžu. Doufám, že se teďka ta série těch killů nepřeruší tou cutscénou. Víte co, já to stříhnu a zatím, takže...